Dobrý den, jmenuji se Miloslav Klugar a jsem ředitelem českého JBI Centra Excelence. V tomto videu vám představím JBI model pro zdravotnictví založené na důkazech. Pro zlepšení zdravotní péče a zdravotních výstupů je klíčové, aby se relevantní informace dostaly do rukou těch, kteří rozhodují o fungování zdravotnictví a poskytují zdravotní péči. Vizí JBI je svět, ve kterém se rozhoduje o postupech a praxi na základě nejlepších dostupných důkazů s cílem zlepšit zdraví po celém světě nebo jednoduše lepší důkazy, lepší výstupy, světlejší budoucnost. JBI definuje zdravotní péči založenou na důkazech jako rozhodování, které zvažuje proveditelnost, vhodnost, smysluplnost a efektivitu zdravotnických postupů. Tento proces tvoří nejlepší dostupné důkazy, kontext, ve kterém je péče poskytována, individuálního pacienta, odborný úsudek a odbornost zdravotníka. Zdravotní péče, založená na důkazech, nevylučuje potřebu uvažování a reflexe ze strany zdravotníka. Naopak, zdravotník se svými znalostmi, dovednostmi a klinickými uvažováním rozhoduje o tom, jakými důkazy anebo doporučeními se řídit u konkrétního léčeného pacienta. Při klinickém rozhodování se zdravotníci zajímají o to, zda je jejich přístup proveditelný, vhodný, smysluplný a účinný. Tyto čtyři úvahy při rozhodování jsou součástí procesu JBI FAME. F odkazuje na důkaz proveditelnosti. Proveditelnost je míra, do jaké je činnost praktická a proveditelná. Klinická proveditelnost je o tom, zda je aktivita nebo intervence fyzicky, kulturně nebo finančně praktická, nebo možná v daném kontextu. A označuje vhodnost. Vhodnost je míra, do jaké zásah nebo činnost zapadá do situace, nebude pro ní vhodná. Klinická vhodnost je o tom, jak se činnost nebo intervence vztahuje ke kontextu, ve kterém je péče poskytována. M odkazuje na smysluplnost. Smysluplnost se týká významů, které si pacienti spojují s intervencí nebo činností v důsledku toho, že ji prožili. Smysluplnost se týká osobní zkušeností, názorů, hodnot, myšlenek, přesvědčení a interpretací pacientů nebo klientů. Informace o smysluplnosti mohou poskytnout vodítko k tomu, zda je pravděpodobné, že pacienti budou mít pozitivní nebo negativní zkušenosti se zdravotnickými postupy a zda je budou akceptovat. E označuje efektivitu. Efektivita je míra, v jaké intervence je-li vhodně použita, dosahuje zamýšleného účinku. Klinická účinnost je o vztahu mezi intervencí a klinickými nebo zdravotními výsledky. JBI model zdravotní péče založený na důkazech byl původně vyvinut v roce 2005 a aktualizován v roce 2016. Vnitřní kruh představuje obrázek znalostí, zatímco vnitřní klíny poukazují na JBI konceptualizaci kroků zahrnutých v procesu dosažených přístupů založeného na důkazech ke klinickému rozhodování. Vnější klíny operacionalizují součásti modelu a formulují, jak by je bylo možné pragmaticky zrealizovat. Šipky ukazují, že směr může být oboustranný. Pojďme se nyní modelem zabývat po částech. Vnitřní kruh představuje zdravotní péči založenou na důkazech. JBI model konceptualizuje zdravotní péči založenou na důkazech jako rozhodování, které zvažuje proveditelnost, vhodnost, smysluplnost a efektivitu zdravotnických postupů. Tento proces tvoří nejlepší dostupné důkazy. Kontext, ve kterém je péče poskytována, individuální pacient a odborný úsudek a odbornost zdravotníka. Zdravotní péče, založená na důkazech, je středem všeho, co JBI dělá a středem našeho modelu. JBI věří, že zdravotní péče, založená na důkazech, by se měla řídit potřebami globálního zdraví. Dosažení lepšího globálního zdraví je chápáno jako cíl nebo koncový bod i hybná síla zdravotní péče založené na důkazech. To lze provést prostřednictvím několika kroků. Udržitelný dopad, činností implementace důkazů často uspějí při provádění změn ve zdravotnických postupech. Bohužel kvůli problémům se zdroji a neustále se měnící povaze zdravotnických služeb mohou být tyto změny
pouze dočasné. Aby bylo možné skutečně řešit a zlepšit zdravotní péči, jakkoliv pozitivní zlepšení musí být trvalá. Angažovanost a spolupráce na všech úrovních je nezbytná pro úspěšné řešení významných problémů, kterým čelíme při poskytování zdravotní péče založené na důkazech. Potřeba znalostí, zhromažďování znalostí o tom, co lidé potřebují, jaké zdroje jsou k dispozici a co omezuje jejich výběr, je zásadní pro výstup k poskytování zdravotní péče založené na důkazech. Clean generování důkazů v modelu identifikuje diskurs nebo narrativ, zkušenost a výzkum jako legitimní prostředky generování znalostí. Uznává, že výsledky dobře navržených výzkumných studií, založených na jakékoliv metodologické pozici, anekdotální důkazy nebo osobní názory a odborné znalosti, jsou všechny považovány za platné metody generování důkazů pro informování, rozhodnutí a praxe. Výzkum. Důkazy přichází hlavně ve formě výzkumu, kvantitativního i kvalitativního, který byl proveden za účelem zodpovězení výzkumné otázky. Zkušenosti. Důkazy však mohou přijít také ve formě zkušeností, včetně odbornosti a preferencí hodnot pacientů. Diskurs. Široký pojem, zahrnující různé typy komunikace nebo debaty, včetně textů a názorů na téma. Syntéza důkazů je hodnocení nebo analýza zhromažďování vědeckých důkazů a názorů na konkrétní téma za účelem pomoci rozhodování ve zdravotnictví. Tři hlavní součásti tohoto cleanu jsou systematická review, souhrny důkazů a doporučené postupy. Systematická review. Jádrem syntézy důkazů je systematické review literatury o konkrétním stavu, intervenci nebo problému. Systematické review je v podstatě analýzou veškeré dostupné literatury, to je důkazů, a posouzením, zda je praxe účinná či nikoliv, přičemž zahrnuje řadu komplexních kroků. Souhrny důkazů. Souhrny důkazů v menším měřítku nebo rychlá review se také ukázaly jako zjednodušený přístup včasné syntéze důkazů. Doporučené postupy. Důvěryhodné doporučené postupy zahrnují použití přísné metodiky tvorby, jasné formulování doporučení s napojováním na důkazy, přípravu systematických review v rámci jejich tvorby a jsou připravovány transparentním procesem, včetně rozsáhlé externí oponentury. Základem procesu rozhodování založeného na důkazech je schopnost osob v místě péče získat přístup k syntetizovaným vědeckým důkazům. Předávání důkazů je koaktivní. Participativní proces, jehož cílem je zlepšit přístup důkazům jejich primární místních kontextech, jde o kauzální jev, skládající se ze faktorů, které umožňují, usnadňují a podporují implementaci důkazů, která je více než jen jedinou interakcí. Zahrnuje aktivní šíření, diseminaci, systémovou integraci a vzdělávání. Aktivní šíření zahrnuje aktivní metody diseminace informací, e-mail, sociální média, formáty pro pozbuzení, motivace zájmu, infografika, pomůcky pro rozhodování, pole ikon, šiřitelé znalostí, čili šampioni, vůdci myšlení. Pasivní šíření je samozřejmě také důležité. Systémová integrace. Integrace důkazů do systému je klíčová pro zdravotní péči založenou na důkazech a to se může týkat začlenění důkazů do systému, pokynů a procesů na podporu klinického rozhodování, vzdělávání. Všechny formy vzdělávání, navazující vzdělávání, online kvalifikace, školení a tak dále, jsou důležitou součástí předávání důkazů. Protože cílem zdravotní péče založené na důkazech jsou optimální zdravotní výstupy, zdá se samozřejmé, že klíčem k jejímu úspěchu bude implementace nejlepších důkazů v praxi. Implementace důkazů je účelný a podpůrný soubor aktivit navržených tak, aby zapojili klíčové zainteresované strany do práce s vědeckými důkazy v rámci rozhodování a udržitelného zlepšování kvality poskytování zdravotní péče. Mezi součástí implementace důkazů patří obsahová analýza, usnadnění změny praxe a hodnocení procesu a výstupu. Obsahová kontextová analýza.
Jakákoliv implementační strategie by měla pečlivě zvážit a analyzovat kontext a nastavení pro implementaci. Všechny zvážení toho, jak je organizace připravená na změnu či implementaci. Facilitace. Projekty, změny nebo implementace vyžadují facilitátora nebo hybatele změny v procesu zapojení všech zúčastněných stran. Hodnocení. Aby bylo možné určit dopad změn a informovat o budoucích činnostech, měla by být shromažďována data o procesech a výstupech. Zastřešujícími principy toho modelu jsou kultura, kapacita, komunikace a spolupráce. Tímto způsobem jsou v procesu zdravotní péče založené na důkazech vnímány otázky týkající se zapojení zainteresovaných stran, lokalizace znalostí, schopností reagovat na místní potřeby ohledně znalostí a otázky udržitelnosti. Komplexní zdravotnická prostředí znamenají, že neexistuje jednotný lineární postup, který by vždy fungoval k přesunu důkazů do systému a praxe. Tento model zdravotní péče založený na důkazech však slouží jako užitečný průvodce pro informování akademických a klinických organizací o tom, aby praktikovali zdravotní péči založenou na důkazech. Abychom mohli spolupracovat na využití lepších důkazů pro lepší výstupy a lepší budoucnost pro všechno.